Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a zároveň na kanále DIY Hands. Dnešní video je DIY modelína a doporučuji videa teda dvě předtím, kde jsou dva antistresové balonky, takže na to se určitě taky podívejte, ale jdeme na DIY a co budeme potřebovat? Budeme potřebovat mouku, nejlíp jako hladkou, sůl, barvivo. Ohledně barviva, abyste se zase ženi neptali, barvivo může být v tempeře, může být v akrylových barvách, může být v olejových barvách a olej, na ten jsme zapomněli. Takže potřebujeme ještě olej, misku a barvivo teda může být tekutý, sypací, prostě všechno možný barvivo, co máte. Takže barviva tam můžou být všechny. A tohle to je teda řepkový olej. Ještě k oleji, já nevím, jestli se tam může dávat olivový. Ale řekla bych, že Slunečnicový se může, ale olivový si myslím, že spíš ne, protože by to divně smrdilo a tak dále. To je spíš jako fakt jídlo. Ale tyhle dva řepkový a slunečnicový tam opravdu můžou být a vodu. Já myslím, že jdeme na to. Tak, nejdřív tam dáme teda mouku. Kolik toho asi tak zhruba budeme chtít. Pak tam dáme teda malinko vody. Se to teče vedle, jo. Dobrý, no. Tak, přidáme tam asi tak dvě lžičky soli. A může to být i bez soli. Jo, a nemusí tam být ta sůl, ale jako... Dávám tam tři, já vím. Tak. A malinko oleje. To je zadělaný. Opravdu neuhodnete, co se nám teď stalo. S tímhletím víčkem, jo? S tímhle... No, super. S tímhletím blbým víčkem. Tímhletím, no a mě to nejde zaostřit samozřejmě. Ale tak všichni víme, jak vypadá víčko od oleje. Snad to víme všichni. To je spíš zajištění. Jo, mám to. Víčko. Takže prostě zajištění, nebo jak se tomu prostě říká. Ale všichni víme, jak to vypadá. A ona, Eliška, to takhle otvírala. A ona to všude vyprskla. A já mám plně masnou hlavu. Eliško, musíš tady teď uklízet. No ne, tak já nevím, kdy to bylo uklízet. Ježišmarja. No, tak. Jejky. Chvilinku vydržte, dáme tam asi tak tři lžičky toho oleje. Já bych to zase vylela úplně všude. Tak, máme to. Tohle opravdu toho hodně vidíte. Tak, a zamícháme celou tuto směs. Tak, a teď teda, jakoby z toho vznikla jakoby taková těsto, by se dalo říct, a ještě teda málo, samozřejmě. Ale... Přidáme tam ještě podle toho jako ty potraviny. Potraviny, jo. Ale bylo by dobrý tam teď jakoby přidat to barvivo, až tam budete lejt tu vodu. Pokud máte tekutý, tak to rozpustit v té vodě. Jo, takhle jsme tam dali. Zatím. Bude to chtít asi malinko víc, já nevím, uvidíme. Nalejeme tam teda ještě trošku vody, ještě trošku oleje. My to tak jako odhadujeme, my jsme profíci. No jasně, a sůl tam ještě rozhodně přidám. Takže zatím odhadem asi tak 7 lžiček soli, takovej hrneček mouky a půl skleničky vody. Zatím. Nevím, jak to bude pokračovat. Jo, super, dneska mám opravdu štěstí. Dokonalý. Už si radši vezmu tuhle, protože plastovou s tou už to nerisknu. Už po druhý ve videu. Já prostě na tyhle modrý lžičky mám smůlu, nebo já fakt nevím. Moc na to tlačíš, ale... Díky. Tak, už se nám z toho začíná stát... Asi by to chtělo jako hnízt rukama, jo, ale... Já tam přidám... Je! Ne! Já mám takovou smůlu! Ale já tam je mrtě. Já to jdu odlejt, než to odlejt to, no. Jako fakt, tohle video, ne, pomoct, jako, fakt, tohle nebyl dobrý nápad.
Pomoc, já jsem takový debil. Pomůžete mi od toho někdo? Asi ne, co? No, tak teď to mám úplně odolejovaný. Opravdu krása, paráda. Tak víc, přidej. Tak, přidej sůl. Jo, a hodně. Hodně znamená tak ještě asi... Ještě jednu, no, stačí. Tak, a dáme... Olej už radši ne. Olej už dej pryč, no, ten už potřebovat opravdu nebudu. Tak, a teď teda... Je, pouštím vodu. To fakt, vydáme směs. Díky, ale... A zkusíme to jakože prohníst, jo. Chceš ještě víc odbarvit? Jo, super, Eli. Ty ne, fakt tři. Dneska, opravdu jako fakt. Já nemám ještě stativ, takže opravdu. Tak, ale já to mám ještě hrozně moc olejatý. Ale přidala bych tam teda barvu. A já co doladím směs, tak se vám ozvu. Když máte směs, jo, teď jsem to úplně otočila, super. Když máte směs, tak víceméně jakoby zpracovanou. Je to opravdu jako modelína, jo? Takže mouku... Pardon, no, tady jsem jenom odmytí nádobí, tak... Hanečka si myslí, že jenom odmytí nádobí, ale to vůbec není pravda. Ještě odstříhání a odvydává. Ne, ne. Tak, takhle to vypadá a já se vám ozvu asi s trošku uklidnějšího pozadí, nebo jak se tomu říká. Tak, můj. Ona to dělá na schvál, víte? No. Přesunula teda do trošku uklizenějšího pozadí, nebo jak se tomu říká. A modelina je hotová. Takže ingredience jako sůl a tak nejsou úplně důležitý, ale myslím si, že tam jsou jakoby v tom dobrý. A teď jak se to skladuje? Skladuje se to úplně jednoduše, vezmete nějakou plastovou krabičku a dáte to do ní. Tato směs vůbec neletí a nemusíte kupovat nějaký modeliny drahý. Tohle opravdu vašim dětem postačí a já myslím, že tohle byla fakt dokonalá přednáška, takže myslím si, že se u tohohle s váma můžu rozloučit a omlouvám se za všechny nepříjemnosti a tak dále a ruch a tak. Prostě dneska to nebylo úplně jednoduchý, takže... Počkat. Ne, včera bylo 13. protože dneska je 13. tak přemýšlím, jestli není pátek 13. A on byl včera čtvrtek 13. Tak. To je fakt dobrý. Je. Yeah. Vidíte, teď tady Eliška jako zapíná zase sporák, prdelí. Takže je fakt dokonalý zadkem, den, no. Eliško, zadkem. Zadkem, no. Tak, čau a užijte si zbytek prázdnin.